Pánové, vítám vás u dalšího videa a dneska bude řeč o opascích. Nejprve si povíme pár základních povídaček, potom půjdeme trošku detailněji a nakonec mám pro vás soutěž o pár kvalitních kožených opasků. A to až fakt na konci. Takže to bude asi poprvé, kdo někdo dokouká video do konce. No, všechno jednou poprvé a nebojte, bolet to nebude. Snad. Začneme tedy. Opasek má dvě funkce. Klasika. Drží kalhoty, aby nám nespadly, i když takový kalhoty, když jsou dobře vybraný, tak by vám neměly spadnout a měly by držet sami o sobě. Samozřejmě každému se nepoštěstí v konfekci najít dobrý kalhoty, ale zase švadlena to jistí. Ta vám kalhoty zúží, zkrátí, udělá z nich kraťasy, cokoliv budete chtít. Takže pokud vám kalhoty dobře nesedí, investujte ještě pár korun a nechte si kalhoty upravit přesně na vás. Za další je pásek neopomenutelným doplňkem, který váš celkový outfit doladí anebo ho dobře zabije. Takže na to dejte bacha a vezměte v potaz pár pravidel, jak se pásky nosí a s čím se pásky kombinujou. A to si teď povíme. Za třetí, a to je tip od diváka, opasek slouží jako měrka právě na délku kravaty. Což je pravda. Kravata by měla ideálně dosahovat spony pásku, lehce ji překrývat, takže díky. Nejprve si pásky rozdělíme na neformální, volnočasové pásky a na pásky formální. Tedy formální pásek většinou bývá jednobarevný, kožený s velmi dezentní sponou. Takový pásek má ideální šířku 3,5 cm. Pásky nejsou nějak extra přehnaný, jsou jednoduchý, decentní a elegantní. Samozřejmě je to úplně stejné jako u bot. Čím jsou boty méně zdobné, tak tím jsou více formální. Co se týče barev řemenu, tak máme dvě. Černou, to je klasika, a hnědou, tu může mít v různých odstínech. Co se týče přezek, tak ty jsou kovové. Jednobarevné, buď stříbrné, nebo z nějakého barevnějšího kovu, to už je na vás. A pokud nejste kovboj, tak se vyhněte nějakým přeskám s orlem a podobným bazmekům, ale k tomu se ještě vrátíme. No a teď něco k těm volnočasovým páskům. Já mám rád nějakou plnější, zajímavější sponu, vypadá to celkem dobře. Zase pozor na toho prokletého orla, toho ne. A tahle konkrétně spona je automatická, takže pásek nepotřebuje mít dírky na opasek, takže vy do toho pouze zastrčíte konec a drží to samo o sobě. Ale tenhle pásek je stále takovej formálno volnočasový, takže se hodí jak k čínoskám, tak i klidně k obleku, úplně bez problémů. Čistě casual pásky jsou nějaký látkový, pletený, s nějakou zajímavější sponou, můžou být kombinovaný i s kůží, je to jedno. Ale takovýhle casual pásek si k obleku za žádných okolností vzít nemůžete. Pak tu máme další typ pásků a ten už je o něco silnější, má i větší sponu a to je pásek k džínům. Jedno pravidlo pro nošení opasku, které určitě všichni znáte, ale já ho radši zopakuju, je to, že barva pásku by měla korespondovat s barvou vašich bot a s barvou vašeho řemínku na hodinkách. Ale nebojte, nepotřebujeme mít 10 druhů pásků a mít to ve skříni vyskládaný jako košile. Nám bude stačit, že černá a nebo hnědá a hnědý hodinky zrovna nemám. Ta hnědá barva má i samozřejmě odstíny, takže je dobré mít třeba dva pásky, jeden světlejší, jeden tmavší, ale nemusíme jít do extrému a ke každým botám si pořizovat solo pásek. Drobný odchylky od odstínu, i klidně větší odchylky od odstínu se budou tolerovat. Samozřejmě pásek můžete také kombinovat s barvou tašky. Co se týče barvy kovů na sponách na pásích, tak je také dobré to držet všechno v jednom gardu, tudíž v jedné barvě. Takže pokud máte stříbrnou sponu, mějte i stříbrné hodinky, náramky, prsteny, sponu na kravatu a pokud nosíte naušnice, tak i ty. Určitě se vyhněte koupit pásku z nějaký ekokůže nebo z nějaký falešný náhražky kůže a podobných ropných šmejdů. Takový pásek stojí 200, prodávají ho v každém obchodním centru a věřte mi, že jsou to vyhozený 200. Protože takovýhle pásek po pár týdnech nošení můžete opravdu vyhodit. Ten bude prošoupaný, potrhaný, poutka budou vytahaný, bude to prostě bazmek. Já tenhle pásek mám zhruba 2 roky a pokud pominu tu ošoupanou sponu, tak ten pásek je ve výborné kondici. Hádejte proč? No, protože je z kůže a ta kůže je opravdu nejvděčnější materiál na opasky. Pravá kůže, ta vydrží věčnost. A víte vůbec, kolik tenhle pásek stál? 450 korun. Jo. Můžete najít na trhu samozřejmě pásky, které stojí 2,5 tisíce, 3 tisíce a vejš, ale tyhle pásky dělá česká firma Penny Belts a poměr cena výkon je bezkonkurenční. Jako 450 korun za kožený opasek, který vydrží dlouhá léta, je opravdu směšná cena. Samozřejmě neříkám, že mít pásek nějakého známého módního návrháře je špatný. Myslím si, že je to pěkný. Ale opravdu cena a značka není jediné vodítko při výběru opasku, takže na to bacha. Popravdě tahle firma Penny Belts ty pásky by mohla prodávat ještě dráž, protože jsou to opravdu kvalitní a dobře zpracované výrobky. A vesměs kdejaký šikovný brašnář dokáže vyrobit lepší a kvalitnější a ještě levnější
lepší pásek než nějaký Hitlerův krejčí Hugo Boss. A nejenže Pennybelts mají výborné pásky z italské usně. Useň je mimochodem kůže zpracovaná a připravená na výrobu. Pennybelts mají i výborný zákaznický servis. Mrkněte se třeba na recenze na Euréce. 100% to jen tak nikdo nemá. Já jsem u nich nakupoval už před x lety a postupem času jsem si nakoupil těch pásků víc, protože ta kvalita je výborná. Mimochodem, když jsem ztratil tady to blbý kožený poutko, to se opravdu strašně jednoduše ztratí, tak jsem mi napsal, jestli by mi nějaký neposlali. Bum, a zadarmo jich poslali 5. Což je super. Na spony dávají doživotní záruku a pokud by vám spona praskla, což nevím, jak byste udělali, tak vám ji zdarma vymění. Řemeny jsou z jednoho kusu usně, takže není co by se rozlepilo, roztřepilo a tak podobně. Udělal jsem vám precizní chirurgický řez páskem a vyfotil co nejdetailněji to šlo, abyste viděli, co je v tom pásku vevnitř. A vidíte tam krásně ty vrstvy té kůže. A zkuste rozříznout nějaký ten pásek z ekokůže nebo z něčeho podobného. V tom akorát uvidíte tu drť, směs, nějaký hadry a po kůži ani stopy. Tyhle pásky se prodávají v 7 různých délkách a když se chcete změřit, tak se změříte přesně tam, kde kalhoty nosíte. To je jasný. A pokud naměříte třeba 90, tak na e-shopu si objednáte pásek s číslem 90. Je to vyměřený tak, abyste pásek zapnuli vždy na prostřední dírku a ideálně vám pásek seděl. Takový pásek, aby dobře vypadal, by se měl zapínat na nějakou třetí dírku, aby ten tancor, co z toho kouká, neměl půl metru. Ten by měl být ukotvený pevně v prvním poutku kalhot, ne dál, to už vypadá pekelně divně. A moje rada zní, pokud si kupujete pásek, tak si ho kupte vždy o pár čísel delší. Pásek si můžete doma kdykoliv zkrátit. Klasicky rozvrhnete sponu, ustřínete ho. Ale ne těmadle nůžkama, protože ty by to nemuseli vydržet. Tyhle už budou o něco lepší, ale já si na to beru speciální nástroj. Ta kůže je opravdu pevná, takže pořádný vercajk bude potřeba. Po případě vám bude stačit nůž na koberce, nemusíte to nějak hrotit. U dalších pásků bude stačit vyšroubovat šroubek, pásek zkrátit podle vaší délky, zpátky to sešroubovat a máte hotovo. S tím zkracováním ale opatrně, protože potom ty pásky už opravdu nejdou prodloužit. Vím, o čem mluvím, bohužel. A pokud byste si chtěli tyhle pásky osát, tak můžete. V každém obchodním centru je obchod s jménem Kara, prodávají tam vesměs kožené rukavice, bundy, kabelky a vesměs všechny věci z pravý kůže. Vypadá to sice jako dámský obchod, ale mají tam spoustu věcí i pro chlapy. Pokud chceme, aby nám opasek dlouho vydržel, což asi chce každý, tak s páskem nesmíme zacházet jako s kusem hadru. Protože pásek je dost namáhaný doplněk a největší kouř dostává právě, když ho zapínáme. Proto ho zapínejme vždy oběma rukama a pásek nikdy nenatahujme přes přesku. Samozřejmě, že kožený pásek toho vydrží hodně, ale nějakým otlakům se nevyhnete. Ale pokud s ním budete dobře zacházet, tak ty otlaky budou pouze pod přeskou a nebudou vidět. Dále můžete opasek jednou za uherák natřít nějakou výživou pro kůži, třeba Colonel Nilfet. Samozřejmě dělat to nemusíte, protože ten pásek je vděčný dříč a moc toho nepotřebuje. Tak a jsme na tom slibovaném konci. Konečně, že? Ne, doufám, že jste si z tohohle videa něco odnesli, něco zajímavého jste se naučili a pokud vám to pomohlo, tak budu jedině rád. Méně firma mi poskytla 2 opasky pro vás, pro diváky, jako dárek. Ale vás je víc a opasky se mi nechce řezat na takovýhle kousky, aby z toho každý něco měl, tak jsem udělal takovou malou soutěž. A výhercům osobně ty pásky pošlu poštou. A dokonce vám na opasek seženu podpis Jaromíra Jágra. No dobře, toho Jágra možná neseženu, ale pokud budete chtít, tak vám tam šlehnu dovnitř můj hashtag. Třeba to jednou bude mít cenu. Člověk nikdy neví. Ale jak říkám, bude to soutěž a nebude to tady úplně zadarmo. Takže od vás bych potřeboval, abyste mi lajkli moji stránku na Facebooku. Ona je malá, takže by potřebovalo tam trošku rozhejbat. Já tam budu postovat fotky, různý livestreamy a články zajímavý a spoustu věcí, co se sem na YouTube nevejdou. Takže si myslím, že to bude pro vás přínosný. Pak mám ještě druhou podmínku. Na Facebooku budu mít tohle video a na vás je, abyste ho veřejně nasdíleli a do popisku hodil hashtag StyleMateYouTube.
Je to kvůli tomu, abych já mohl pak všechny, kdo video sdíleli, dohledat a hodit do losovacího osudí. A jelikož to budou opasky právě podle vašeho výběru a který vám se líbí, tak si na e-shopu belts.cz vyberte opasek, který se vám líbí a přidejte ho do popisku k tomu sdílenému videu, ať vím, který vám pak mám poslat. Soutěž potrvá celý týden a ve čtvrtek 9.3.2017 buďte na Facebooku v 8:00, já tam budu mít livestream a za živýho vysílání tam vylosuju 2 výherce. Samozřejmě za dohledu notáře a tak dále. Podmínky soutěže jsem taky hodil pod video, takže se tam podívejte, pokud bych to říkal nějak nesrozumitelně. Díky této soutěži a sdílení můžeme rozšířit povědomí o pánské módě tady u nás, což si myslím, že je potřeba. Proto budu rád, když tom pojedete se mnou. Totiž čím více nás tu bude, tím lépe se mi bude tvořit zajímavý obsah. Budu mít od vás více nápadů na videa, které právě chcete. Nyní se s váma loučím a u příštího videa nashledanou. Jo a nezapomeňte ve čtvrtek v 8 live.